Ahoj, tady Science Slam. Tento podzim jsme si pro vás připravili nový formát Science Slam miniseries. To znamená každý týden jedno video s naším vědcem. Již příští týden se můžete těšit na Honzu Bobka z fakultní nemocnice u svaté Anny. Třeba ten chlápek na přídi Titaniku. Vylezl tam, rozepěl ruce a řval jsem králem světa. No a pak dostal mrtvici, ruka mu poklesla a na mrtvici zemřel dřív než na nějaký ledovec. Dále na Luboše Brabence z Cejteku. Možná si teď říkáte, šlo by tady tuhletu sluchovou zpětnou vazbu nějak zlepšit? TMS. Transkraniální magnetická stimulace je neinvazivní metoda, která slouží k bezbolestné stimulaci mozku. Pak přijde Petr Mjarka z fakulty stavební VUT. Každá betonová konstrukce má v sobě trhlinu. Existuje jiný druh zatížení, cyklické, kdy já tady takhle budu chodit a cyklicky zatěžovat tu konstrukci, dokud se nezřítí. Čtvrté video bude patřit Haně Svozilové z Cejteku. Fibrinin je protein, který v lidském těle u všech tkání zajišťuje pružnost. Zajišťuje, že všechny tkáně se po roztažení vracejí zase do své původní šířky a délky. A celou sérii uzavře Lenka Karpíšková z Přírodovědecké fakulty. Vezmete takový fotokorm, posvítíte na něj a uvolní se oxid uhelnatý. Takové přírodní flavonoly ale ještě nejsou dost dobrými fotokormy. Proto přicházíme my, chemici, a vyvíjíme nové, lepší, výkonnější fotokormy. Následujících 5 týdnů se tak můžete těšit na vědecká videa z dílny Science Slamu. Tak ahoj.